Takže jo, nazdar dámy a pánové, doufám, že se vám líbilo moje poslední shrnutí a moje rekapitulace v minulém videu. Každopádně tenhle ten moment si jdeme zapíchat. Byť to zní celkem sexisticky, nebudeme píchat ani z Lady, ani z Niko, bohužel ani z Trish, ale budeme opícháváni ostny, které se vyskytují v misi 15 za Nera. Nero musí proběhnout svojí částí mise s názvem Diverging Point a dostane se přesně do té chvíle, kdy Véčko málem byl sežrán hnusokuřetem popelichaným s lidskou čelistí, který ovládá ta hnusná trojhlavá lesba, která už snad konečně chcípne. Bez dalšího kecání se na to spolu pojďme mrknout a pokosit hromady slizkej démonů. Rozbitá ručička. Nero, potřebuješ novou. Už je tady. Jistě, baby. Hey, honey. Need assistance? What the hell's your problem? You trying to kill me? If you want to see behind the wheel. Ciao. Hned jí to odpustil, když jí uviděl. Okay, enough with the suspense. What jo, co asi jinýho může potřebovat bezrukej týpek? Jednorukej týpek, jsem chtěl říct. Dodávka přijela. To jsme viděli v krásném videjku, ale kudy do prdele, to naprosto nechápu. Je to jakási nadpřirozená pohádková dodávka, nebo co? Tak jo. Jdeme. Ano, dámy a pánové, a toto jsou ty zmíněné bodce, jenž nás budou opíchávat celou misi 15. Říkám to teď, protože je mi jasný, že se mi to alespoň jednou stane a budu nabodnut. A přijdu v ruku. To ani jinak nejde. V tenhle ten moment máme snad dokonce na výběr, ano. Můžeme si vybrat mezi tou těžší cestou přes bodáky, anebo jakoby lehčí cestou, ale která je spíš v hopsání a je tam i secret a orb a podobný srandy, ale mně se tam nechce, přijde mi to zbytečně moc lehký a je tam hlavně málo akce. Takže byste neviděli, jak skvěle kosím ty skurvený démony. Proto se rozhodnu pro těžší variantu a nechám si kvůli vám opíchávat pod hnusných bodáků. Tyhle ty bodáky se dají samozřejmě zpomalovat, ale taky se dají různě přeskakovat. Tenhle ten moment využiju svý schopností, ano, a přeskáču tenhle ten moment. Co pak to tu máme dále? Ano, další hromada hnusných bodců. Na ně máme taky jeden triček a to jsou tyhle ty úskoky. O, pozor, zpomalovačka. Ne, já ji nechci. O, pozor, tamhle máme... No ale tohle, dámy a pánové, chcete. Buď to můžu jít takhle, tamhle, nechat se tady opíchat bodákama, nebo se zkusit nechat opíchat tamhle těma bodákama. Nevím, který bodáky si mám nechat spíš nadspat do svého těla, ale přitahujou mě obě cesty. Každopádně věřím, že tamhle se dostanu možná i z druhé strany, takže tady nemusím riskovat. A místo toho... No to ne! Kámo! To si děláš prdel! Tak to se mi líbilo. Tak co je? Já bych je tady mohl vlastně do prdele nahazovat takhle. Jo, na bodáčky vás budu nahazovat, kluci. Tak pojď. Tamhle, hop, skoč si na bodáček, debílku. O, pozor. No snad by se tady nechtěl se mnou utkat. O, pojď. O, ne, já jsem přišel o svoji ruku. Pro boha. Tak jak ne, tak vás budu muset po staru pokosit. Haha.
O, to jsem přesně věděl, kurva. Musím říct, že jsem poslední dobou hodně hrál za nera, nechci se vymlouvat, ale jo, chci se vlastně vymlouvat, kecám. Takže jsem vlastně chtěl říct, že jsem poslední dobou hodně hrál za Danteho, už do pletu. Proto mi to s nerem úplně moc nejde, ale věřím, že ano, tady jsem ho pěkně napíchl. Takže věřím, že to, co se mi teď stalo, pramení právě z nedostatku času stráveného s nerem a už držím hubu, dobře. Tak jo, přestanu se vymlouvat jak nějaká pizda a jdu něco dělat. Myslíte, že by se to dalo přeletět na raketě? Celkem by mě to zajímalo, ale ještě předtím se potřebuju tady dojít pro ty, ano, orby. Dobrý je, že pak, když se mi to nepodaří, skočím si sem, jako přeletět, myslím. Pozor, ale tohle musíme udělat, dámy a pánové. Yeah! Vysekal jsem tady všechny orbíky. Cože, tady to vede ještě někam vejš? Jo, tady se dá ty boce. Tak to nechápu, proč jsem se minul nechával tak opíchávat, když se to dá tak krásně přeskakovat. No nic, buďte rádi, že z toho nemáte ten záznam, protože to bych vám přišel jak nějaký retard. To jsem furt tady dostával. Přicházel jsem o ruce každou chvíli. No nic, chtěli jsme vlastně zkusit, jestli se to dá přeletět, že? Ano, dámy a pánové, dá se to přeletět. O, a je to celkem stylový. Ha. Tady mě můj brácha nachytal, říká prej, rozsekni tuhle tu rakev, jsou v tom orbi. Tak jsem to rozsek a málem jsem chcípnul. Tomu do smrti nezapomenu. Hoši, přestaňte mě tady srát s těma vašema kolotočema, buzeranti. To jsem přesně věděl. Dobrý. Kluci, měli jste si vybrat nějakýho slabšího nepřítele, protože se mnou to nebudete mít vůbec jednoduchý. Juhu. A pozor, tady se na mě někdo roztočil. Na mě ty tvoje kolotoče neplatěj, ty světské sráči. Nazdar. Pozdravuji všechny ty ostatní kadeřnice, kterým jsem zprovodil ze světa, ty sračko. Bože, mě ta hra tak strašně moc zbaví. Nakonec se ukázalo, že ten můj brácha nebyl zase tak ulhanej. Akorát mi řekl špatnou rakev. Takže orby tam opravdu byly a přátelství mohlo pokračovat. Jo, co pak tu máme? Tuhle tu misi jsem šel, dámy a pánové, pouze jednou. A teď si ji dávám asi po měsíci, co jsem ji hrál poprvé, nebo po třech týdnech. Spíš po měsíci. Takže nevím, jak kvalitní bude ten gameplay, ale udělám maximum pro to, aby se vám to líbilo. A taky, by the way, vůbec netuším do prdele, kam mám jít, jestli mám jít tady dolů, anebo tam. Kam byste šli vy? Tamhle ale vidím nějakýho hnusného rytíře, takže 100% jeho, on ty tam takhle roztomile chráníš ten vchod. Víš co, kámo, já si na tebe
Tady nabiju úplně na max svoji bouchačku. Pošlu ti tam raketku a pak tě vydám. Ale už ti praská štít, ty troubo. Já miluju tričky ve stísněném prostoru. Teď vůbec nevím, kde jsem. O, kde jsem se to objevil, proboha. Kde to jsem, kurva? To byl nějaký teleport. Hoši, měl byste vědět, že je slušný nejdřív pozdravit, než chcípnete. Jo, a teďka pojďme vyřešit záhodu, jak jsem se do prdele ocitnul tady. A kde je ten idiot, co tady trapně držel ty... tady je normálně... tajná místnost. Oni jsem... Oni o mě nevědí. Budu tajnej. Pokusím se je nahitovat svojí prackou. Pomalu, kámo. Oni o tebe nevědějí, A tohle doděláme tou třeskopratskou. Hele, využijeme další ruku, nebo ne, já ho jenom takhle. Čau, kámo, pozdravuj. U kulatýho stolu debílků. Jo, do prdele. Kurva, dneska mi ty hlášky jdou. Musím ale dát na radu mýho kámoše nejlepšího, který mi říkal, že někdy kecám až moc a že ten vtip už pak není vtipem a že dokonce musel i někdy vypnout nějaký video, protože jsem to prej tlačil moc na sílu a prej to nebylo vtipný. Tak jsem otevřel dveře svýho auta a vyhodil jsem ho ze spolujezdce na silnici. Ne, musím dát na jeho rady a... Jenže ono je tak strašně těžký do toho furt nežvanit, já nevím, jestli jste to někdy zkoušeli takhle dělat let's playe a zase snažit se být jako vtipný a zábavný, ale ono prostě do prdele nejde přestat žvatlat. Člověk má furt tendenci něco povídat. Tak jo, mám tě rád, Bigouši, ale seru na to, budu prostě furt kecat nějaký píčoviny a doufat, že to bude spíš vtipný než trapný. Každopádně určitě se ti, brácho, líbí, jak tady teďka dávám na prdel tady těm trapákům. No nazdar. No nic. Tak jsem si tady vyspovídal svoje srdíčko a můžu zase vesele. Oh, to bylo moc pěkný. Já se tady totiž teď chci vrátit. Mám pocit, že jsem tam úplně jako neprošel všechno a že jsem trošku tady zmatenej, takže mrknem, co je tady. Jo, tak minimálně aspoň orbiky. Jo, to je tohleto tamhle s tímhletím a tohleto je jako doživotně v prdeli, jo. Tady už se prostě jakoby nemůžu vracet. OK, tak tím je to vlastně trošku jako zjednodušili. Jo, bacha, chňapka. Tady ta ručička od té doby, co mám tohle, je mi trošku, mi přijde trošku useless a už ji nepoužívám, ale věřím, že i přesto bude výborná parťačka v téhle fázi hry. Co mě tady čeká? Vypadá to na nějaký konečně, jo, konečně nějaký hordy nepřátel. To máme rádi, že? No ale tady toho moc rádi nemáme. Ty vole, Fred mě hnedka nahulí. Hnedka první věc, co udělal, že mě kurva nahulil. Doufám, že se mi povede, to už jsem s ním jednou udělal. Na Freda funguje taky libový chyták. Au, doufám, že si to nevšimne. Aha. Ty vole, ne, tak já jsem ho rozbil, já jsem místo toho zabil. No tak tohle?
Kurva, tak snad jindy, lidičky, oh. Kluci, začínáte to mít se mnou nějaký těžký, co? Oh, poslední zásek do hlavy hnusného skurvisyna. A můžeme jít dál. Ja. No tak teda já. OK. Musím vám ukázat do prdele ten chyt. Teď se mi to nepodařilo, byl jsem tak horlivý lovec démonů, až jsem ho ulovil trošku dřív, než jsem chtěl. Toho prasáka tlustýho, co se pořádně nevysral a uvízla mu prdel na hajzlu. Všichni ho jistě znáte. Let's get there. Tady to vypadá napínavě. Jo, mám pocit, že tady byla královna, tak bychom si mohli ukázat, jak se vlastně dodělává královna. Hehehe. Kluci, měli jste si to rozmyslet dřív. Aha. Tady ten dostal naklepáno. Jak malá školačka. Hehehe. Kopačky do ksichta démonů, to miluju. Tady by někde měla být královna, ne? Není? Tak to jsem si pamatoval kurva špatně. To je asi jinde. No nevadí, počkej, ale tady se dá jít nahoru anebo tamhle. Teď mám nabustovaný tady jak meč, tak gun. Oh, co se to tu děje? Ježíš, tady ty šílený žíly plný hektolitrů lidský krve. A pozor, tamhle jsem vlevo viděl Včka. Nějaký jiný hráč, který právě hraje Mise 13. 14, na kterou jsme spolu koukali minule. Takže páně, tamhle vím, že je hrozná horda kreténů, tak se ještě trošku vrátím. Protože vím zároveň, že tady se nachází jakési předměty nebo něco. Jo, tady jsou kolotočáři dva. Tak jo, nehovno. Tak tebe, netopíre, bych hrozně rád rozstřelil. Nemám tě rád, o. Kurva, já jsem chtěl, ale to netopíra. Já, oni mě určitě trefej tou skupenou lávou vždycky. Já se jich hrozně bojím, o. Oh, jsem to říkal, že mě trefí. A teď ho chytnu, o, a tady toho rozprcnu, a. Tak ne, dobře, tak teď ho rozprcnu, ne, tak ne, tak teď ho rozprcnu, jo. Teď jsem ho rozprcnul, o. Nazdar, kluci, o, to byla vaše poslední netopíří seance. Jo, to jsem jim ale hezky naklepal, ty jejich netopíří radary. Jo, já vím, já tady prostě... Tady prostě něco bylo. To vím, že tady kurva něco bylo. Minimálně jsou tady orby. Jo, to je, aha, takže já jsem vlastně nad tím, takže vlastně jde o hovno. Ne, to jsem nechtěl, omlouvám se. Jo, tak jo, čekám nějaký srandy. Chtěl bych udělat triple S-ko. To ne, dámy a pánové. To jsem nechtěl. Oh, wow.
ne. To je hezky, já jsem unik. Nechápu, jak jsem to udělal, ale unik jsem. Teď jsem přesně kurva, jsem to věděl. Vypadni s těma pařátama. Já, teď jsem o tohle jsem chtěl kurva taky ale zakončit. Do prdele. Nedaří se mi tady do té gameplaye nacpat nějaký brutální prvky. Tak aspoň dodělám tohodle. Já. Pozdravuju maminky, ty ksichte. Jelikož předpokládám, že jeho maminka je smrtka, nebo aspoň tak vypadal s tou kosou. Musím vám do prdele ukázat zas nějaký krutý věci. Už jsem promrhal druhou šanci zakončovačky. Žilnatá jeskyně plná krve. Tak co, že bychom byli už bosíka? Jo, on tě krašne, ty svině. Ach, ty seš hnusná. A seš očárkovaná na ksichtě číslama. Jedna čárka, druhá čárka, tři čárky. Nevím, co to znamená, ale seš hrozně blbá, když to máš. But you're nothing more than an empty shell with no power. You are as weak as your flesh. Tvoje máma nemá sílu, ty kurva. Hey, we're tougher than we look. But there's only one way to find out. Hovno, takže dvě čárky, tři čárky, čtyři čárky, Marek si kde. Tak tohle kuřete jsem neměl vůbec respekt minule, když jsem tu byl. Ale pak se ukázalo, že to kuře je kurevsky OP. Potřebuju tě takhle nasekat, ty svině. Ale pak jsem právě hrál Bloody Palace a tam jsem celkem jí nasekal. Au. Teď mi to sebralo ruku. To mě mrzí celkem. Kámoš Večko mi tady hodil časovou rukavici. Asi tím chce naznačit, že mám používat časovou rukavici. Au! Jo, ono se to nezdá, ale to kuře je pěkně rozvášněný. Ou, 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 ou. Ou. Ty vole. No, musím říct, že zatím se mi zrovna moc nedaří. Pojď sem tu hrůznou hlavou. Teď je ten sliz hrůznej trefil zase. Jo, teďka vám ukážu něco moc pěknýho, haha. Jo, dej, pořádně kopačky, všechno, granáty, lokty, šlapej, nadrž, tě. Jo. Jo, a teď na tebe, ty svině, použiju svoji časovou rukavici od Véčka. Kde seš?
Jo, celý se tady zpomalím. Jo. Co se to tam děje? Já tam nic kurva nevidím. Zase jí chytnem? Jo. Tentokrát s normálňákem, Nerem. A teď už skončíš, ty pindo. Jo. Dej. Jo, holka, neměla si škádlit. Nera bosou kuřecí tlapou. Stačila jenom jedna rána. No. Protože nejsem tak hnusný jak ty. Oh. Kuřecí Vindalů právě skončilo. No a Bčko, díky tomu žije, ty vole chudák. I guess I owe you one. You should turn around. Your body's not gonna last much longer. Souhlasím s tím klukem. That. Jseš v píči, Večko. I cannot do. Ty. Damn it, V. Polovina. Don't push yourself. Virgila. You need some rest. I must go. To je prostě. To je prostě brácha Danteho, Virgil. Why? Jo, lidská. Část, která se takhle sformovala do tohoto pípka. Fine. Dante's definitely gonna beat us there. Večko, ne. Neumírej, Virgile. Tvoje poslední lidská část právě umírá. Slábneš. Yeah! Jo, dostali jsme Ačko, to je lepší než to Bčko, co jsem dostal minule. Minule mě tady ta pizda strašně spucovala. Totálně mi nakopala protézu. To jsem ale ještě neměl právě onu zmíněnou démonickou sílu, kterou dostaneme na konci hry. Jo, myslím, že tenhle díl byl celkem povedený a viděli jsme, jak Nero prošel misí 15, jak horký nůž máslem. Ani nás vlastně moc nevopíchali ty pícháky, co jsem na začátku, když jsem to namlouval, myslel, že se stane. Asi jsem se trošku vyskylil v tom přeskakování pícháků. Vlastně jo, jedno mě to píchlo, ale to už je teď jedno. Takže jsme si v tomhletom dílu celkem užili Legrandy a čeká nás další mise, což bude mise 16. A tentokrát to bude zase z perspektivy Danteho, ten už to tam bude mít celkem super hard, krutě magorský, hovacký, těžký. A podíváme se na to hned, snad už dneska nebo zítra. Omlouvám se za ty videa, za to zpoždění, dělám na dalších videích dost brutální montáže a takhle, jak z Devil May Cry, tak z PUBG a z Apexu. Nějak to nestíhám se svojí bratří a s ostatníma věcma, ale tím vás nebudu zatěžovat. Tady to dělám z lásky a dělám to i pro vás. No nic, takže jo, dámy a pánové, díky moc, že jste zkoukli tady to hovacký video a těšte se na další video, tentokrát s Dantem. A za chvíli už budeme mít tady tu libovou kruťárnu za sebou. Devil May Cry bude brzo dohraný, ale nebojte se, od 26. dubna budeme strašně brutálně s Bigim streamovat a nahrávat, dělat videa a screenshoty ze hry Days Gone, což je exkluzivita na PS4. A my jako správní pařani v MedLab máme oba dva, jak Xbox, tak PlayStation. Yeah! Chceme totiž, aby se všichni pařani cítili být jako jednotný a nerozdělovali se na ty, co hrajou na tom nebo na tom. Takže to je tohleto a ještě jsem vás chtěl poprosit, kdybyste byli tak hodní a třeba mi dali like a odběr na YouTube, jestli se to ještě neudělali, a to sami udělali na facebookových stránkách MedLab TV.
protože tam kurevsky potřebujeme nějaký support, ať můžeme chlit do vás nějaký další věci a ať se naše komunita trošku rozrůstá. To už by bylo do prdele všechno a teď už se s vámi loučím. Milos, bye bye, vyhovada.